Čus lidi, zdraví vás Neskafex. Po strašně dlouhé době si zapaříme The Sims 4. Už se moc těším. Bude to paráda. Takže asi takový hrozně dlouho jsem nenahrával, tak si konečně zapaříme. No, co se týče pár změn, tak se mě smazali nějaký ty uložení, jak jsem tam měl tu svoji postavu. Takže jsem si narychlo vytvořil novou. Je to Neskafex Kočkodán, jakože víte co, to je jedno, neřešte to. Takže a v dnešním díle budeme stavět barák. Takže zvolíme si, kde chceme jo, další změna, dal jsem tam češtinu, protože v češtině se lépe budete orientovat, jak vy, tak já. Tak, jdeme, tady asi já chci jít k pláži, tady ať mám vedle sebe. Ty park, já mám hrozně rád parky, já chodím rád do parku. A to zní divně. Tak, koupíme si pozemek. Domácnost Kočkodán se stěhuje výborně. Je to ten vysněný domov. Ano, to je ten vysněný domov. Obrovský trávník, to je můj domov. To je na palicu. Tak, dobrý, jsme si koupili. Svoláváme byty. Jo, super hudba hrála, to znamená, že už se něco děje. Ovládání pohledu. Výborně. Tak jsme tady lidi. Tady budem bydlet. Jo, to není špatný, tady u moře. Ale co dělá? On volá. Prohlížet web. A já mám mobil, jo, už jako, to je dobrý. A, takže. Jasně, keci, keci, jdeme na stavění. Režim stavby. Takže budu si přát takový malý obyčejný barák. Dvoupatrový chci barák. Nástroj, stěna, tak jdeme. No, takže tady bude nějaký vchod, že? A začneme takovým obdélníkem. Nebudeme dělat moc velký dům. Zbytečně. Já se chci jenom podívat, jak to vypadá. To ty peníze nějak rychle jako jdou, utrácí se. No. Já jsem úplný amatér na stavění baráku. Já jsem se nikdy moc nestavěl. Ty, ale to je hodně malý. No tak, takový baráček roztomilej, ne? Bude super. Tak jo. Teď, jak se udělá druhý patro. Některé pasáže budou hodně dlouhý, než se zorientuju, a proto radši něco vystříhnu. Někdy. A nebo víte co? Já si nahoru dám nějaký posezení, nějakou lavičku. Jasně, valíme, tady bude postel, tady budu mít postel. Budu mít. Je, co to je, já to stavím někde dole. Já jsou pěkné. Vocas. Tak. No, tak to bychom měli, to je první, to je to druhý patro. Jo, super. No, tak teď se vrhneme na schody, ty jsou nejdůležitější. Ale běžte kurně, mi to vypadní ikonko. Jo, schodiště. Jo, mám to, super. Ale teď ještě, jak se vypínají ty zdi. Jo, je to potřebuju taky, průhledné zdi. Výborně. Ještě, že je tam ta čeština, tyjo, já bych si to nedával takhle. Průhledné, výborně. Tak. Tak, jaký schody? Jsme emáci, takže budeme mít černý schody. Emo schody. Tak. No to je perfektní, tolik, $700, já se asi potentuju z toho, docela drahý, chci šipku, ne tady ten zmetek, a to je jedno, tak, co takový dům má mít jako první, no dveře samozřejmě, takže domy by měly mít dveře, víte, kdybyste tam neměli dveře, tak s tím říkáte jako, pojďte mě vykrást, že? A nebo kdyby dům neměl dveře, tak byste tam nemohli bydlet.
protože byste se tam ani nedostali, hleda, že byste měli okna, jasně, okna, ty potřebujem taky. No, dům bez okna, to je, to by mohlo být drsný. Budíš světlo, to je zajímavé okno. Ale ne, já budu staromódní, nejlepší. Ale kůr. Jo, aha, tak to nejde vyvýšit, tak to, to mě rozlobilo, ale jako, aha, a to se mně taky nelíbí, že je to tak blbě udělaný. No tak tam bude jenom jedno okno, co s tím uděláme, tak, to je trapný, to nechcu. Nechcu, by to bylo, jož tam má, to ještě horší. Já jsem takový perfekcionista, mohli jste vidět. V předchozím vlogu, že perfekcionisti mají poškozený sebevědomí, takže a je třeba ne. Tak. O. Oh. Super. Tady uděláme dvojitý. Já chci udělat dvojitý okno. Tady je, dobrý, super. Tak. Je to divný dávat všude okna, nebo ne? Ne, tady já chci jenom okno tady do kuchyně. Tady bude kuchyň. Taková mrňavá kuchyň, hnusná. Jo, takže vidíte, máme okna, pak ještě patro nahoru a tady budou taky dveře. Hej, zase tady ta uchylná, trapná ikonka, co mě pěkně štve, ale už jsme ji odstranili, výborně. A chci prosklený dveře tady nahoru, aha. Tak jo, budeme mít jen takový průchod, takže mě může někdo vykrást, jasně. Tak proč ne? Je to trapný, to je jak komoušská škola nějaká. Takový ty průchody. A já chci skleněný dveře. Nevidíte ty nikde skleněný dveře? Jo, mám je. No ty trap, to je strašný. To je jak zrezavělý úplně. Hej, tak to nepůjde. Jo, to je ono. Tam je napsané jednoduché skleněné dveře, ale jako nevypadají moc skleněně, jako. Tak jako co to je? Jo, to je dobrý. Záchodové dveře. Je, my se tady tak dlouho sereme s dveřma, že my si myslím, že bychom už měli pohnout. A jako nějaký vstupní oblouky, růza. Do prkínka už. Tohle si tam dám. Ne, já nechcu. Ne, teďka ne, jako nechte mě, prosím. Jo, to je ono, to je velký. Paráda. No, je to strašný, ale neřešte to, lidi, jo, prosím. Střechu asi bych měl řešit už teď. Co se děje? Aha. Zajímavé. Ale úplně to mám. To je strašný moment. Já jsem se tady asi nějak failil. Hej, ten dům je úplně vadný, jako. A jo, tu dolů, ty si to dole. No, jako co to? Jo, tady jsem to chtěl. No ty jo, to je paráda, to je ono. To bude hodně zvláštní dům. Hej, to je... Jo. Tak jo. Proč ne? Že? Co to já, tak budu mít takový jednostný dům. Jo, proč ne? Proč ne? Aspoň to bude... A, už to není hnusný, už je to normální. O, to je vykouslý úplně. To je drsný. Co s tím uděláme? No. Já to snížím takhle o trochu. Tak, na nás neprší, když tady budem sedět a pokuřovat. Čaj. Já, jakože pít čaj. Já nekouřím. Kouření je špatné, děti, nekuřte. Tak. To bude stačit. Jak se to potvrdí? Enter? Ne. Tak už to asi je, no. A to kašlem. No, šipka, ano šipko, tebe jsem chtěl. Jdem na tapety, se nudím. Vymalujem.
Hej, tak jako kůrňa. A lidi, jak si tady mám dát ty tapety? No tak jdeme na podlahu, no. Tak jako přijdeme tady domů a budeme tady mít dřevo. Já jsem si neudělal vstupní halu. Já jsem úplně natvrdlej. To je hnus. No, co budem dělat? Myslím, že to tak asi necháme. Kašlem na to. Kašlu na vstupní halu. Prostě tady bude dřevo. Parkety tady nasereme. Tak. Výborně. Nádhera. Taký old style všechno. Víte lidi, já chci mít tapetu. Kurně, jak se teď dělá tapeta? Mě nezajímá nějaká čtvercová místnost. Já chci tapety, co je na tom k nepochopení. To je ono? To je ono? Jo, mám to. Dobrý. A teď... Tady jsme před chvílou byli, jasně. Strašný. Ano, tady jsme nebyli, to je ono, to jsme hledali. Takže dlažba. Jo, cihličky, ano, to je moje, to je nádhera. O, to je krása. No, i když zase tak krásný to není, ale tak co může být lepší. Dokáž? Jo, když držíte alt, tak se vám to udělá celý, takhle. Zevnitř to budu mít asi stejný. No co, no. Celý takový divný, takový nějaký pošahaný uchyl na cihly budu, no. No co naděláme, tak. A i v pokoji budu spát takhle v cihlách. To je už psycho, ale zase to jsem... Možná to, já nevím, který normální člověk spí jako mezi cihlama, že? A radši to necháme jenom dole, nahoře už dáme normální tapetu. Je, digitální svět, to je hezký. Ne, není, to je matematický moc, lidi, matika je špatná, nedělejte ju. A víte co, já si tam naflákám modrou a nazdar. Protože modrá znamená hvězdičky a já chci spát, jakože víte co. Tak, no to jsem dosral. Jo, to jsem taky dosral, to nechcu. Hej, tak já si vyberu tapetu a ještě ani nevím. Ano, to je ona, super. Tak jo, tady to je jako co? Tady ten Maglajs. No, tak to už je hodně divný. Hodně uchylný. No i když, já nevím, ne, nebudem to měnit. Ne, kašlem na to. Tohle není špatný. Co vy na to? No, stejně mě skritizujete, že jsem měl dát jiný, ale to je jedno. Tak, perfektní. Dívejte, jak se nám rýsuje baráček, hehe. Ach jo, potřebuju Ayunu. Ta umí tady dát tu takovou střechu, která to zaplácne, no ale já nevím jako, jo a to je ono skoro, jo to je hezký, ale takový, to se mně líbí, hej, takový dlaždičky hezký, šmik. Zaostří, ne kurně, já vím, že nejde s ním pořídit. Tak, pokračujeme. Baráček máme hezký postavinkanej. No prostě teďka chci tady udělat příchodovou cestu k baráku. Jako zahradu, ne? Tak nějaké strom tu dáme. No, čeho jsme zastánci smrku? O, to je krása. Palmy si sem dáme, co? Hloch? A tím se mrskají ženušky, tedy borovičku. Já že to máte, budu vybírat za půl dne. Já chci smrk, kurňa. Kde je smrk? Japonský buk? No, to není špatný, člověče. O, to je romantické. Kolikže to stojí? To je moc drahý, to si kupovat nebudu. Norský smrk. Takový smrky u nás v Česku nejsou. Stačí borovička, bude taková. Ne, to i to stojí moc peněz. Koupíme si něco v Palma. No, to je taky moc drahý. Víte co, já na vás kašlu, asi tady pořídím tohle. To chci tady mít takhle. To je drahé, ale tohle to jsem nevěděl. No jako takové plýtvání jsem nevěděl, že to je fakt tak drahý, jo? Jež tam, ale já to mám ještě
nesouměrný, no to je nadělení květiny. Co to je jako? Jen tak na zem, jo? To je jak žabínec rozpláclej. Úprava povrchu, to je ono. Sahara. Jež tam a ne, do prkínka, já jsem se lekl. Co to bylo za zvuk? Sahara, já nechci Saharu, to je moc arabský. To vystřihnu takový kecí. Strašný. Teď musíme najít příchodovou cestičku. Jo, jo, to je ono, to je ono. Jo, něco takovýho, trošku větší. S tím nahýbnout blbě, ale... Jo, to je hezký. Neutratilo jsem. Dobrý, to je skoro zdarma. No je to zdarma, tak to je výborný. To berem. Ano, perfektní, to ladí. Víte co, vrhneme se na barák. Tak uděláme si tu kuchyni nejprve. No, hezký sporáček, člověče. O, 13 000, tolik nemáme. No, teď chci mít televizu a pohovku a tady se bude vařit a žrát. Jak se to otáčí ten tady. Perfektní. Nějaká skříně. K čemu to je jako? na to taky kašlu. Hlavně ledničku. A to koupíme Freony, ne, ty podprovat nebudem. A i s tím jakž tak šladí, tak to vezmem. Tak nějaké okýnko, ať můžem špehovat sousedy, když budem vařit. A kašlu na vás, nebudu vás špehovat. Musíme mu umývat nádoby nějak. Aha, od toho je ten pult, už mi to došlo. A to jsou starosti. No něco takovýho, tak tam šopnem. Koupíme ten dres. Božstvo. Tak jo, proč ne? No jo, myčka, čověče. Nemáme myčku. No, budeme mít v ruce. Anihilátor potravin, to je dobrý. Čověče, dobrý jméno. Dětský pokoj. A prosím tě, na to máš ještě čas. To je hnus, tady to budu muset přestavit. Potom do budoucna. Tak, kurňa, něco na žrádlo, ať můžeme jíst. Ideálna, to je perfektní, to jsme potřebovali. O, nádhera. Já vím, je to divný, ale tak co naděláme, tak teď tu pohovku rychle. Pohovku, ať se můžeme dělat na hokej, na mistrovství. Tak počkej, nějakou hezkou vyberem. Hej, to už je fakt divný, všechno dávám do černé. Ať to máme změnu nějakou, jako drsný. Ale to je moc malý, koupíme si pořádnou bednu. Člověče, pojď telko. Ale ti chci připnout tady, tak. Perfektní. Hlavku přisuneme, ať si nekazíte oči. No jo, do prkínka, my jsme zapomněli, kde bude záchod. Tak bude třeba nahoře. A koupelna. Na tu jsem taky zapomněl. Hehe, postýlka. Perfektní. No, to je hezčí, ale. Čoče. A ještě to máte hrozný, to zalomení krku. Už nemáme moc peněz, takže si koupíme tu pro děti. Kosmonautskou, jsou tam hvězdičky. A tam chci tady tuhle, to je prostě taková šrekovská. Tady budeme spát. Tady si uděláme hajzlíka koupelnu. Cože? Velvyslankyně, ježtomane, to jsou názvy. Kdo to vymyslel? Tady máme hajzlík, sprchový kout, nebo vanu. To není špatný. Ukaž to. To je dobrý, jo, jasně. Ať spadne, ne? To tady dáme, to je dobrý. Tak záchod a ještě umyvadlo, že? Po záchodě se musí umývat ruce. No, jak kdo si je taky umývá, že? Nějaký hovado určitě ne. My si tej berušku, ne? Jsme na záchodě. Co máme na co dívat? Tak, perfektní. Ještě to, jo, máme to. Paráda. No to je nádhera. Těžký house party tady jako bude. To víte, jsou těžký romantik. No jo, koš, čověče, nemám ani koš. Takový ten sud, čověče, to je strašný. To je pro děti. Je tady blicí kýbl tady. Ne, dělám si srandu. A neplýtovat. To je dobrý, jej. Ty názvy některý, to je fakt super. V kuchyni bývají koše, tak sem to šoupnem. Ještě vysavač by to chtěl, že? Kašlu na vysavač, to se nějak vysaje. Hlavičky máme. Perfektní, jak zvavka. To je posezeníčko, jo, romantika, to chci. Ne, to je hrozně. Chci něco lepšího. To je divný, taky moc psycho. Je to trapný, ale co naděláme? Život je trapný.
máme fakt hodně málo peněz. Měli bychom si něco a je ušetřit. Poradte mi nějakou dobrou lampu lidí. To je takový moc strašidelný, ale... Je šťastná panda. Dobrý. Jo, to si dám tady nad barák. Ne, to je divný, to by nešlo tady do mojej romantiky tady, co chci. Budu sedět ve tmě, to bude hezčí tady. Tak aspoň si tady dám nějaký kytky teda. Je, to je hezký. No, kašlám na to. Je tam ještě jeden tady, tak jen tak. Tak, dámy a pánové, baráček je hotový. Jen tak na rychlovku udělané, ale nebojte, budou další díly, budem to vytuňovat furt dál a dál. A no, spíš baráček, pak už se zaměříme na život a na život Simíku. Takže takovou rychlovku jsem vytvořil, takže se nezlobte, v dalším díle to třeba dopilujem nebo časem. Ale hlavně už budem pořádně vařit, takže já vám tady ukážu ještě postavu. A co jsem si tady ten dementa vytvořil. A to nejde teďka, tak počky zapnem režim života. Tak dívejte na toho. No prostě má to zelený oči, mikiny to nosí. Haro taky, jakž tak, prostě už tam klape na iPhone. No tak jak se mu bude líbit barák, co? Ukaž. No jako to si zem děláš srandu, on jde čumět na telku, jako co si o sobě myslí? No, co říkáš na nový barák? No, to je jedno. Ježdeme, už tady jsou sousedi, ne, dobrý. No to je jedno, dámy a pánové. Tak. Tak, já doufám, že se vám tenhle díl moc líbil. Pokud ano, tak mě určitě podpořte lajkem a odběrem pro více videí. A pište do komentáře, co vás pobavilo, co bych mohl zlepšit, na co se mám v příštích dílech zaměřit a tak dále. Však vy víte, komentujte, pište, moc rád si přečtu vaše komentáře a těším se na vás u dalšího videa, let's play, coveru, čehokoliv. A doufám, že jsem potěšil jednu faninku ze Křetína, která dlouho čekala na tohle video. Mějte se nejlíp. Čus, Neskafex!